Dobrý den, milí diváci. I v měsíci červnu pro vás budou naše štáby chystat zprávy o novinkách a zajímavostech z Dačic. Vítejte při sledování nejaktuálnějšího zpravodajství Dačické televize. 345 tisíc korun poskytli letos Dačice ze svého rozpočtu na podporu aktivit místních spolků. Zástupci 26 neziskových organizací přišli na začátku června na dačickou radnici, aby tu vyřídili potřebné smlouvy. Peníze by měly dostat nejpozději do začátku července. Zástupci neziskovek z města a okolí se 1. června sešli na Dačické radnici. Podepisovali se tu smlouvy o příspěvcích na činnosti spolků, které se město snaží podporovat. My poskytujeme finanční příspěvky jakožto město spolkům různým způsobem. Dříve už byly uzavřeny smlouvy na granty, ty se týkaly právě dětí, které jsou členy různých spolků, takže tam se jednalo o víceletý grant a dnes jsme podepisovali smlouvy na poskytnutí příspěvku pro rok 2016. My vlastně vypisujeme možnost získat tyhle ty příspěvky jednou ročně a jsou vždy určeny na ten jeden rok. Letos Dačice poskytly ze svého rozpočtu 345 tisíc korun. Peníze tentokrát město přerozdělilo mezi 26 spolků. Jsou to spolky, které působí na území Dačic, nebo jsou to přímo dačické spolky a musí poskytovat nebo vyvíjet činnost vlastně na území města Dačice. Takže je to přes nebo od sociálních záležitostí přes sport, kulturu, hasiče, takže to pokrývá, řekl bych, celou šíři těch činností, které se v Dačicích odehrávají. Zastupuji Dačický zvoneček, je to spolek, který sdružuje handicapované děti a dospělé a vysloveně tenhle ten příspěvek využíváme pro členy, kteří jsou starší 18 let, protože nemůžeme všechny příspěvky využívat pro dospělé, takže tohle je jediný příspěvek, který můžeme využít pro dospělé. A pořádáme 14-denní letní příměstský tábor, takže výlety, sportovní aktivity. Já jsem tady za občanský spolek při základní škole Boženy Němcové. Spolek je samozřejmě plně využit pro potřeby dětí. Je to na kulturní akce pro děti, pořádáme dětské dny i pro mateřské školky. Potřebujeme ty peníze na akce pro děti, divadla, kulturní akce, sportovní akce, které zase děti dostávají odměny, na akce Globe, které se pořádají. Zastupuju spolek Přátel muzea v Dačicích. My se věnujeme kromě jiného i publikační činnosti, vydáváme pravidelně sborník, ale tentokrát jsme žádali na vydání jiné publikace, protože jsem připravila překlad korespondence Dalbergů, majitelů dačického panství pro širokou veřejnost a to bychom tedy rádi vydali a nabídli veřejnosti. Částku, kterou spolky od města dostanou, se radnici letos povedlo navýšit. Oproti minulému roku se mezi neziskové organizace přerozdělilo o 75 tisíc víc. Dačice spolkům ale nepomáhají jenom finančně. Různým akcím a soutěžím poskytuje město záštitu starosty a podporuje je třeba nákupem medailí anebo pohárů. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Také obyvatelé Dačic budou moci brzy začít poslouchat nové regionální rádio Česká Kanada. Ta se bude soustředit hlavně na život regionu, po kterém má stanice svůj název. Mimo Dačic a okolí půjde rádio ladit ještě třeba na Slavonicku, Jindřichohradecku a Třeboňsku. Signál bude Česká Kanada šířit z vysílače přímo v Dačicích. Nové regionální rádio budou moci už od poloviny června ladit posluchači na jihu Čech. Vznikající stanice má stejný název, jako je území, pro které bude vysílat. Jde o rádio Česká Kanada. Mikroregionální rádio na České Kanadě v jihočeském kraji neexistuje. Jsme možná jediní nebo téměř jediní a já si myslím, že to je velikánská deviza, protože máme na dosah území, které známe, posluchači, pro které budeme vysílat, znají anebo mohou velmi jednoduše a rychle poznat nás a my se na ně moc těšíme, tak já doufám, že i oni se těší na vysílání Rádio Česká Kanada. Zatímco ve studiu probíhají intenzivní přípravy, plně v provozu jsou už třeba facebookové stránky a pracuje se i na webovkách rádia tak, aby při začátku vysílání fungovaly všechny komunikační kanály mezi posluchači a moderátory. Moderátoři budou ve studiu každý den, každý všední den od 6 hodin, o víkendu od 7 hodin do 19 hodin. Co se týče toho nočního bloku, který začíná vlastně v 8 večer a trvá až do 6 ráno, o víkendu do 7, tam poběží nepřetržitě hudba.
Rádio Česká Kanada má svoje studio v Jindřichově Hradci. Signál bude šířit ze 3 vysílačů v Políkně, v Dačicích a v Nové Bystřici. Stanici půjde ladit na Třeboňsku, Jindřichohradecku, Dačicku i na Slavonicku. Rada pro rozhlasové vysílání udělila tu licenci tomu rádiu na nejdelší možnou dobu, takže doufejme, že nám to i stejně dlouhou dobu vydrží. To, že mohlo vzniknout za druhé, je také proto, že se našel poměrně prima, nadšený okruh spolupracovníků, který se konec konců i útěšně rozrůstá. Na práci moderátorky v České Kanadě se připravuje třeba Simona Palová. Já tady budu zejména v odpoledních hodinách, takže tam je jeden z pořadů Radiomix, kde se můžeme těšit na písničky na přání, kde budou nejrůznější témata jako auto, moto, sport, hobby, zahrada a tak dále. Pak to bude pořád Česká Kanada žije, kde budou ty nejdůležitější zprávy dne a vůbec zajímavosti, které se v našem kraji udály nebo v našem regionu. A poslední pořad, ten podvečerní, je Rádio Česká Kanada mě baví, kde se budeme bavit o kulturních typech a zajímavostech, které v našem regionu můžeme dočkat v našem regionu. Posluchači se můžou těšit třeba ještě na večerní hudební speciály a celou řadu dalších pořadů. Je tam například pořad Dobré srdce, kde se představí kulturní spolky, společenské, sportovní, dětské a tak dál. Samozřejmě z území České Kanady. Je tam pořad Dobrá společnost, což je vlastně dvouhodinovka s nějakým zajímavým hostem, který má co říct. A je tam například pořad Blešák, který slouží k lokální inzerci, ke hraní písniček na přání a podobně. Rádio Česká Kanada začne vůbec poprvé vysílat v sobotu 11. června v 10 hodin ráno, kdy se spustí políkenský vysílač a stanice se objeví na frekvenci 103,6. V průběhu léta je v plánu zprovoznit i vysílače v Bystřici a v Dačicích a ladit Českou Kanadu do budoucna půjde i přes internet. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. 10. června otevře své dveře veřejnosti střední odborné učiliště v Dačicích. Ve škole v Jemnické ulici se budou prezentovat hlavně gastronomické obory jako kuchař anebo kuchař-číšník. Rádi bychom pozvali širokou veřejnost ke zhlédnutí výstavy slavnostních tabulí, které, nemohu říct, pouze prostřeli, ale navrhli a vytvořili žákyně a žáci učebního oboru kuchař-číšník v rámci praktické části svých závěrečných zkoušek. Tato akce se uskuteční v budově teoretické výuky na ulici Jemnická a bude to v pátek 10. června od 8 do 16 hodin. Budeme rádi, když nám přijdete pomoct vybrat nejpůsobivější tabuly a ochutnat některý z míchaných nápojů, případně dobrou kávu, které budou připravovat žáci nižších ročníků tohoto oboru. Rozvíjet se po umělecké stránce mohou děti v Dačicích také díky výtvarnému kroužku místního domu dětí a mládeže. Ten své členy obeznamuje s novými trendy a technikami ve výtvarné činnosti a má v sobě i dramatický rozměr. Děti se tak vedle malování a kreslení učí hrát třeba ještě divadlo. Výtvarný kroužek domu dětí funguje v Dačicích vždycky jedenkrát týdně. Starší i mladší výtvarníci se schází ve skupinkách okolo 8 dětí. Letos má kroužek 21 členů, hlavně holek, občas se ale najde i klučičí výtvarník. V letošním roce je zájem právě o ty malé děti, o ty pětileté a starší. A jinak, protože tady probíhají i nejen výtvarné kroužky, ale i keramika a ta výtvarka je specifická v tom, že vlastně se tam nemusí dělat jako jenom ty výtvarné věci, ale děláme i keramiku, pedigy, takže ty kroužky se tak různě kombinují. Tvořivé aktivity v domu dětí tak v žádném případě nezůstávají u klasické výtvarničiny, jako je malování a kreslení, které děti sice taky baví, ale protože ho znají ze školy, dávají přednost dalším technikám. Já se snažím v těch kroužcích ty děti směrovat i jinými směry. Takže jak už jsem řekla, keramika, proutí a pracujeme tady s látkou, s přírodninami, se sádrou, se sklem. Prostě ten materiál je rozmanitý a děti vlastně si tady vyzkouší sami úplně všechny možné techniky. Dělali jsme tu jednou dráka, potom si tady vyrábíme na památku domu, si tady vyrábíme planetky naše. Z našeho kroužku. Dneska se tady vyrábě hrapa čnu, tiskali jsme na papír ručičkama. Taky budeme dělat takový obleky jako čarodejnice příště. A budeme třeba malovat ramínka, davěšák a děláme třeba
obrouskovou techniku jsem se tady naučila dělat poprvé. Kroužek v Dačicích ale nezůstává jenom u výtvarných aktivit. Má v sobě i něco málo z dramatické výchovy. Děti si třeba letos na jaře vyrobili vlastní loutky, nacvičili divadlo a vůbec poprvé uspořádali i představení několika pohádek pro rodiče a blízké. Hraju Víru a Malkola a takhle tam nějak tam takhle tancuje. Dobře, a o čem ta pohádka je, povíš mi? O velké kedlubně. Budu hrát karkulku a hrajeme o moudré karkulindě. Budeme hrát pohádku o zlatokrásce. Upravili jsme si ji tak, že místo Jiříka máme Šaška Jiříka. Dům dětí také nezapomíná práce výtvarkářů a keramiků prezentovat. Dětská díla se často objevují na velikonočních nebo vánočních výstavách Dačického muzea a nebo třeba v místní knihovně. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Jubilejní ročník Dačické kantilénie na spadnutí. Na v pořadí už 10. přehlídce pěveckých sborů se ve městě Koskového cukru potká 5 hudebních těles. Velký koncert vypukne v neděli 12. června od 14 hodin. Ráda bych pozvala všechny občany na 10. ročník Dačické kantilény, která se koná v prostorách kulturního domu Beseda. Koncert začne ve 14 hodin. Koncertu se zúčastní 5 pěveckých sborů, mimo jiné z Moravského Krumlova a ze Znojma. A jako čestný host vystoupí dětský pěvecký sbor při Základní umělecké škole v Dačicích Kvítek. V závěru koncertu se mohou posluchači těšit na obrovský monster koncert všech zúčastněných sborů. Už teď víme, že těch členů na pódiu bude kolem 140, takže to bude opravdu obrovská masa lidí a stojí za to si je poslechnout. Smyslem Noci kostelů je přiblížit církevní život i těm, kteří do kostela běžně nechodí. Na tématické přednášky i hudební vystoupení se letos můžete těšit v pátek 10. června. Noc kostelů se v Dačicích chystá v kostele svatého Antonína Paduánského od 7:30 večer. Nejširší veřejnost je zvána do kostela svatého Antonína Paduánského 10. června od 7:30 večer. Za podpory města tu římskokatolická církev pořádá Noc kostelů. Vedle zábavy pro děti je připravena přednáška Marka Orkováchy. Spisovatel, přírodovědec a kněz zde přiblíží spis papeže Františka, který kritizoval konzumní způsob života a jeho neblahý dopad na životní prostředí. Mluvené slovo vystřídá ve 8:45 varhaní půlhodinka, o kterou se postarají absolventky telčské Zušky a studentky konzervatoří Ludmila Nechvátalová a Eliška Prknová a celý večer završí klanění se Bohu pod vedením místního kněze Jaroslava Pezlara. Noc kostelů v Dačicích 10. června od 19:30 v kostele Antonína Paduánského. 20 mužských a 7 ženských týmů dobrovolných hasičů se sjelo do Dolních Němčic. 28. května tu probíhal 9. ročník Jihlavské Open ligy. Soutěž je jednou z nejprestižnějších na Vysočině a spočívá v klasickém požárním útoku. Poslední květnovou sobotu se sbory dobrovolných hasičů setkali při klání Jihlavské Open ligy v Dolních Němčicích. Soutěž letos proběhla 9. rokem. Dolní Němčice se zúčastnili 7. Kromě domácích přijeli i další týmy z okolí. Vytvořili kolem 20 mužských a 7 ženských družstev. Cvičí se basické útoku, které je na 3B a 4C. Prostě se odstartuje, nabere se voda z kádě a běží se 100 metrů. Srazí se terče. V celé soutěži se nejlépe umístil tým z Krasonic s časem 16 minut a 56 sekund. Následovala Stará Říše, Sedlatice, Bohdalín a mezi pětici nejlepších se probojovaly i Dolní Němčice. Právě ty jsou pravidelným hostem Jihlavské Open ligy, kde už několikrát obsadili první příčky. Dvakrát jsme vyhráli tuhle celou ligu v ročníkách 2008 a v ročníku 2011. A jinak jsme čtyřikrát byli na druhém místě. A jak se pravidelně zúčastňujeme, jezdíme všechny ročníky. Němčičtí hasiči se zúčastní i lokálních soutěží po okolních vsích anebo republikových závodů. S protivníky pravidelně poměřují síly na petrovické extralize. Ve svém družstvu mají stanovené funkce i úkoly. V týmu nás 7, jakoby kategorie nejsou tady rozdělený. V našem týmu máme nejstarší je 25 let, nejmladší asi 20, takže docela mladý tým. A
říkám, hodně kolektivní sportě to záleží. Jedna chyba z jednoho člověka zkazí to v podstatě celý útok tomu družstvu, všem ostatním šesti lidem. Hasiči v Dolních Němčicích oslaví příští rok 80. výročí od svého založení. Kromě závodů se místní požárníci zapojují také do kulturního dění. V místní části jsou vlastně jedinou složkou, která se tu stará o společenské vyžití. Pořádají třeba pálení čarodějnic, dětský den, kácení máje, ale i mnoho dalších aktivit. Z Dolních Němčic Lucie Havlíčková a Ondřej Alexandr Kronika. 28. května hostili dačičtí fotbalisté na svém trávníku tým Zdražic. Utkání bylo opravdu důležité. Kádr z TJ Centropen totiž bojoval o záchranu v krajské soutěži. Výsledek utkání rozhodnul jediný vstřelený gól. Poslední sobotu v květnu se na trávníku dačických fotbalistů konal důležitý zápas. S pouhými 33 body v tabulce krajského přeboru bojoval TJ Centropen o udržení v soutěži. Síly změřil s fotbalisty z Dražic. První půlka zápasu se nesla ve znamení vyrovnané hry. Jedinkrát se soupeř mohl dostat do vedení, ale díky pohotovosti dačického brankáře zůstalo skóre 0-0. Hosté i místní vytvořili ještě několik menších šancí, žádnou se ale nepovedlo proměnit. Do šaten tak oba týmy odcházely s nulovým skórem. V druhé půlce utkání domácí tým přitvrdil, vytvářel si více šancí a v 63. minutě zápasu jednu z nich proměnil Michal Krtek. TJ Centropen mohl svůj náskok ještě navýšit, když před koncem zápasu nastřelil břevno Štolba. S konečným skórem 1-0 zůstávají dačičtí na chvostu tabulky s 36 body, které ale kádru od Moravské Dyje zajistili účast v soutěži krajského přeboru i v sezóně 2016-2017, a to bez ohledu na zbývající utkání jarní části. Do konce sezony mají fotbalisté z Dačic naplánované zápasy ještě v Prachaticích a Soběslavi a při posledním domácím utkání budou na svém hřišti hostit tým z Olešníku, a to v sobotu 11. června. Tolik z dačických zpráv. Už příští pátek se ale můžete těšit na další reportáže i pozvánky od štábu dačické televize.
Dačice. Toto město, proslavené především kostkou cukru, si bezesporu zaslouží přívlastek kulturní. Je jen málo takových míst, ve kterých by se konalo tolik akcí. Mezi nejznámější jistě patří každoroční divadelní festival, na který se již pravidelně sjíždějí soubory z celé České republiky. Jednou za dva roky se zde koná přehlídka dechových hudeb Fest Band a právě s ním se střídá festival sborového zpěvu Dačická kantiléna. Co se týče kultury v Dačicích, jsem opravdu rád, že je taková bohatá spolková činnost, protože bez toho si město nedovedu představit. Takže nyní do popředí velmi vystupuje sborový zpěv, což zase velká zásluha naší základní umělecké školy, kde prostě roste nám nový dorost pěvecký. No a potom samozřejmě tyto festivaly, které umožňují takovýto srovnání, kam ty dačičtí zpěváci se pohybují a i v rámci republiky, takže prostě jsem rád, každé vystoupení, které je někde jinde v republice, tak prostě nese to jméno Dačic. O víkendu 3. a 4. června se do Dačic sjeli nejrůznější pěvecké sbory doslova z celé republiky. Letos Městské kulturní středisko a Základní umělecká škola Dačice ve spolupráci s městem Dačice uspořádali již 5. ročník Dačické kantilény. Zatímco v prvních ročnících tohoto festivalu se pořadatelé zaměřovali buď na dětské soubory nebo na dospělé zpěváky, letos poprvé se rozhodli Dačickou kantilénu uspořádat pro všechny věkové skupiny dohromady. Jako první se divákům představil bezesporu nejpočetnější dětský sbor Brumlíci, který přijel z Českého Krumlova. Děti ve věku 8 až 11 let vystoupily v nových sborových kostýmech, které, jak sami říkají, vyjadřují jejich vztah ke všem medvídkům. My jsme tady už od pátku, protože jsme v rodinách u dětí ze sboru Červánek a dneska, když jsem se s nima sešel, tak byly poněkud unavené. To bylo vidět, že si to užili ten víkend s kamarády, takže jsme se chvilku museli do té takové hravé dětské podoby dostávat, ale zaplať pámu se tam dostali. Takže tyhle děti většinou netrpí trémou a je s nima na pódiu většinou radost vystupovat, protože jsou spontánní, ještě jsou v tom věku, kdy mají chuť blbnout. Další vystoupil slavonický sbor Vivala Bela, který každoročně sbírá ocenění, a to jak ve zlatém pásmu na regionální soutěži v Písku, anebo stříbrném pásmu na soutěžní přehlídce Zahrada písní v Praze. Repertoár tvoří jak písně lidové, taneční, tak například spirituály. Jsou to písně, které mají děvčata, dívky, protože převážně jsou tam dívky v tom věkovém průměru mezi těmi 13 a nejstarší až 17 leté. No a my se snažíme ten program si vybírat tak, abychom ho dělali všichni rádi. Nejenom já jako dirigent, ale samozřejmě, že ty věci dětem nabízím a potom je zkoušíme, které nám nejvíce vyhovují. A mezi těmi písněmi samozřejmě jsou i to písně, které teď silně oslovují, jsou to písně z filmu, jako je to třeba ten Pán prstenů, nebo různé novinky, které jsme prostě získali a které si převážně upravuju pro náš sbor, takže jsou to taky převážně skladby, které jsou jenom napsány pro náš sbor. Takže vlastně ty zpěváci je cítí jako své písně a zpívají je skutečně s jako velkým nadšením.
Dačický dětský sbor Kvítek je součástí pořádající základní umělecké školy v Dačicích. V dubnu 2006 se Kvítek zúčastnil mezinárodního festivalu v Belgii, kde získal ve své kategorii první cenu. To ale zdaleka nebyl jediný úspěch. Já si nejvíce cením první úspěchu, a to bylo v roce 2004, kdy jsme se stali absolutní vítězi na soutěži pěveckých sborů v Novém Jičíně. To je celostátní soutěž výběrových sborů, kde je taková ta elita těch sborů, které se ucházejí o zahraniční festivaly. No a další rok jsme se zúčastnili mezinárodní festival v Praze, to byla Young Prague, kde bylo spousta dalších sborů z Evropy, dětských i mládežnických. A pro nás teď největší úspěch je první cenu s pochvalou v belgičtině, to je to cum laude, kterou jsme si přivezli z belgického Norpeltu. V pořadí páté se představili děti z opavského pěveckého sboru Domino. Sbor, který byl založen již v roce 1993, sbírá ocenění i obdiv diváků v nejrůznějších zemích. Pěvecké a instrumentální umění Domina mohli obdivovat posluchači nejen u nás, ale i ve Španělsku, Itálii, Francii, Bulharsku a v řadě dalších zemí celého světa. V repertoáru máme písničky vlastně z celého světa, protože naším krédem je předávat radost, předávat energii a vlastně díky písním, aby děti poznali svět a poznali také řeči. Naučili se jimi mluvit a myslíme si, že když třeba umí nějakou píseň francouzsky, anglicky, že je to zase takový krůček k tomu, aby poznali ten jazyk. A pro tento koncert jsme si vybrali převážně písně hebrejské, protože v létě jsme se zúčastnili krásného festivalu Europa Cantat v Katalánsku. Po dětských sborech přišla řada na smíšené pěvecké sbory. Jako první se divákům představil místní pěvecký sbor pod vedením Stanislava Kamínka. Často vystupují jak v prostorách místního zámku, tak i ve farním kostele v Dačicích. Repertoár sboru dnes zahrnuje duchovní a světské skladby starých mistrů, národní písně a nechybí například i skladby skupiny Beatles. Se nám zpělo velice hezky, měli jsme trému, je to domácí prostředí, ale rychle jsme si zvykli a vybrali jsme si skladby spíše zábavnějšího charakteru, abychom pobavili publikum, je to velice dlouhé, je to bez přestávky vlastně, a jestli je publikum spokojené nebo ne, to se rozvíme po koncertu zítra, pozítří z ohlasu, takže i my jsme velice zvědaví. A je to náš vlastně druhý vážnější koncert, nebo třetí, protože první koncert byl na zámku tady v červnu loni, potom loni v kostele a teď nyní velice vážná záležitost, ale příjemná kantilena dačická. Počátky sborového zpívání v Jindřichově Hradci spadají již do roku 1861. Nejdříve zpívali muži a ženy zvlášť. Po spojení obou pěveckých těles vznikl pěvecký sbor s názvem Smetana. Tento jindřichohradecký sbor slaví v letošním roce již 145 let svého trvání. Aktivně spolupracuje s řadou sborů nejen z České republiky, ale také z Rakouska. Výjimkou není ani dačický sbor.
jsme kdysi, já už si opravdu nespomenu si, v kterým to bylo roce, jsme pozvali dačický sbor do Jindřichova Hradce. Já se domnívám, že to bylo u příležitosti nějakých vzpomínkových akcí na Jindřichohradeckou operu. To ještě ten sbor vedl pan ředitel Kubek a myslím, jestli se nemýlím, tak byli asi třikrát v Jindřichově Hradci. Pak my jsme byli taky tady. Jako poslední se dačickému publiku představil brněnský pěvecký sbor Mladost. Tento sbor vznikl již v roce 1956, a to původně jako dětský. Zhruba před 10 lety dřívější členové navázali na jeho činnost a od té doby pravidelně vystupuje jako sbor smíšený. Repertoár je složen především z duchovních i světských skladeb a hlavním cílem, jako u všech předešlých sborů, je především přinášet publiku radost prostřednictvím hudby. Spievať pre dačické publikum je veľmi príjemná záležitosť. Ľudia boli veľmi spontánni a bolo z nich cítiť veľkú prajnosť a lásku k spevu, takže bolo to veľmi príjemné. Vôbec neľutujem, že sme sa dali na, alebo že sme prijali pozvanie prísť do Dačíc. Bolo to veľmi príjemné a čo sa týka spolupráce, ešte s dvomi zbormi, s pieveckým zborom Smetana a taktiež dačickým pieveckým zborom, tak pokiaľ sú to tak šikovní ľudia, ako boli v týchto zboroch a talentovaní, tak je len radosť spolupracovať s nimi. Diváci nebyli ochuzeni ani o dva monster koncerty. Nejdříve děti nacvičili několik společných písní dohromady. Stejně tak se i smíšeným sborům v neuvěřitelně krátké době podařilo nastudovat několik skladeb dohromady. A tak se mohli s dačicemi pro tento rok rozloučit všichni společně. Déle než muži, musí to mít důvod. Furt zdrhal na kole. Baba ho skáněla po celém okrese. Se tváříte? Jako na funuse. Chlapi vůbec netuší, proč jsou na světě. A my jsme tu od toho, abychom jim to vysvětlili. Hezky jsme se spolu měli. Tak a ještě Pepa. Prý pro tvoje dobro. Ano, ano. Všechno je pro naše dobro. Praktické věci by chlapi vůbec neměli řešit. A proč? Protože na to mají nás. Vy furt píšete o krizi, jako tohle je krize. Krávy jsou krize. Maminka ti obětovala celý svůj život, tak teď jenom chce, aby si poslouchal. Oli, tam stádo. Moje stádo. Pomysl, děláš schválně.
To je moje žena. Zvykněte si na ní. Chtěla jsem vám urobit čaj s rumom, ale nikde jsem nenašla čaj. Já jsem Julia. Jan, ahoj. Rozvod? To by nepřežila. Takže mít manžela v blázinci je pro ní lepší. Jo, to se stává i v lepších rodinách. Já opravdu kastrace nedělám. Ale nechápu, proč? Z přesvědčení. Tady hlavně se neožer. Co je? Co děláte? My jsme ho nedali injekci. Nedali. To jsem dostal facku. Tenhle týden po třetí. Je pondělí, ne? To bych mě střelil. Shodli jsme se tady, že by měl Tobiáš navštívit dětského psychologa. Vyřešíme to jednou. Ne! Máma mě střelila. Neměli jste se s Honzou rozvádět. Nejsi ani prvý, ani poslední pár na světě, který se rozlišil a znovu dal dohromady. Ahoj, Honzo. Čas? No mám dneska čas. Pamatuj, prstínek bývá v desertu. Tak ne, aby se ho spolkla. Jsi ta nejúžasnější ženská, jakou jsem v životě potkal. A proto jsem se rozhodl, že ti to řeknu jako první. Úplně bláznivě jsem se zamiloval a včera jsem jí požádal o ruku. Jo? No. Ona se bude dědět. Cože? Honza, že se bude dědět, tak chcem pobět svatební. On si říká, že Ježíš je tak krásná, že bude aspoň blbá. A není? A kde sedí náš protivník? V autě sedí vedle mě. A tam vždycky blinká, že? Není pravda, to je šmrad. Ale jak můžete jít rodinou regatu, když už rodina nejste? Je to jenom kousek, to dopláveš. Naše morálka a disciplina, ty vole. Hlavně během utkání je nebo do nula. Ten musí smrdět na fotce. Nech si to vysvětlit. Ten tablet musíš brát i na zánku. Když kadím, tak jsem dí. Byla jsi pryč příliš dlouho, Alenko. A jisté záležitosti si žádají tvou pozornost. Přátelé nesmíš zanedbávat. Pospěš. Od Tima Bartna. Když den se promění v noc a nebe na moře zas, zvon hodin odbije těžce a na čaj už nezbude čas. A v naší temné chvíli, než dozní pár mých vět, vrátí se ona do říše divů a pošle krok času zpět. Čas je muž? Čas není radno si s nepřáteli. Prosím, kloboučník je v nebezpečí. Mladá dámo, tvůj čas vypršel. Tohle neskončí dobře. Příští léto. Záchrana kloboučníka bude problematika času. Ahoj, Alenko. Alenka v říši divů. Za zrcadlem. Mám pro vás dáreček. Ve vašem kině v roce 2016.
Aktuální výstava na Starém zámku představuje odkaz před 2 lety zesnulého fotografa Daniela Reinka. Pár černobílých snímků fotografovy rodiny doplňuje hlavní téma expozice Reinkovy typické barevné fotomontáže. Na první pohled abstraktní díla vznikla spojením 2 negativů do jediného snímku. Výstava je v prvním patře Starého zámku k prohlédnutí až do konce července. Vybrané fotografie můžete vidět i v následující prezentaci. Thank you.